Líšeň je jednou z hlavních rozvojových lokalit města Brna a obrátil se na nás další developer, který chce v lokalitě Habří pod ulicí Podbělová vystavět dalších zhruba 100 bytových jednotek. Myslíme si, že tato lokalita už tak je dotčená výstavbou a proto chceme do jednání o této výstavě zapojit veřejnost a chtěli bychom uplatnit připomínky veřejnosti na základě vlastnických práv, které v lokalitě město Brno má. Podklady, které jsme obdrželi, obsahují 7 bytových domů a 6 rodinných domů s tím, že dopravní komise a rada městské části v tuto chvíli nesouhlasila s dopravním napojení a chce po developerovi, aby veřejně představil projekt, aby se k němu mohli vyjádřit občané a následně jsme mohli jednat, za jakých podmínek bude developer stavět. V tuto chvíli máme jedinečnou možnost na developera, řekněme, uklást své požadavky. Developer musí napojit komunikaci na ulici Novolíšenskou, neboť už od roku 1998 každé zastupitelstvo a každá samospráva, která hájila Líšeň, stanovila, že nedojde k propojení se Starou Líšní, tak aby nebyla infrastruktura Staré Líšně zatížena a tím pádem i znehodnocena. Budeme velmi rádi, pokud přijdete a zúčastníte si veřejné debaty a představíte projektu na zastupitelstvu městské části 22. června od 17 hodin v sále radnice.